Zdravím vás, dámy a pánové, u další části ze série Hodnotím vaše kanály u 7. dílu. Zároveň bych vám chtěl ale poděkovat za 200 odběratelů, jste neskutečně skvělý. A dnešek bude takový menší speciálek za těch 200 odběratelů. Až neuhádnete, co to bude. No neuhádnete. Rozhodl jsem se jako speciál tady hodit všechny, kteří si to zaslouží. Takže dneska je dost možné, že tady uvidíte víc jak 10 lidí. Takže nebudeme to dále obkecávat, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití a začínáme. Mé jméno je Frajer. Takže, Galaxy Kaya, 20 odběratelů, skvělá grafika, videjka samozřejmě nová, protože dejme tomu, že tady tahle ta slečna tady začíná. Kvalita videí úžasná, délka zcela dostačující. Máme tady videjka, že jsou tři, můžete vidět nějaké ty playlisty, jo, hry, takže očividně hádám, že tohle bude herní kanál. Nějaké podpory kanály určitě, o, děkuji, to mě velice těší, že tady vidím i sebe, to je fakt, je to skvělý pocit, jo, nebudu vám hát. Nějaká ta diskuze asi tady očividně nejede, ale zatím si myslím, že ti to postačí. U mě diskuze jede, ale spíš mi přijde, že tam jede sama se sebou, takže asi tak. Informace, jo, 9.4.2020, takže něco takovýho, 100 zhlédnutí, ok. Odkazy TikTok, takže dejme tomu, že Kaya dokonce i vystupuje na TikToku a co velice chválím je, že odkaz má i tady, což je samozřejmě v pořádku. Takže moje celkové hodnocení zní, že za krásu a celkovou snaživost a tady tohleto všechno, když zahrnu, tak si myslím, že tohle je potenciál do budoucna a 8 z 10 je nádherné hodnocení. Přeji úspěšné další léta. Jako dalšího tady máme Rockies. Rockies má 1,5 tisíce odběratelů a mě stále překvapuje, že tyto hvězdy chcou, abych já taková šušně YouTube někoho takového hodnotil. Jako samozřejmě tady není co víc řešit, prostě 1,5 tisíce se nedostáhne prostě jen tak za něco. Takže tohle prostě jako fakt náhledovky jsou super, videjka sestříhaná úplně nádhera, tady ten potenciál opravdu je. Jo, můžete vidět, že videí je opravdu hodně ke zhlédnutí, takže za mě určitě jako super. Nějaké ty playlisty samozřejmě tady jsou, takže je rozstřízené to je. Co se týče komunity, tak samozřejmě komunita tady jede taky ve velkém, což je samozřejmě fajn. Kanály tady jsou také, takže opravdu také super, jo, můžete je tady dál prostě a máte to tu. Informace samozřejmě, mám rád rohlíky, to je samozřejmě důležitá informace, jo, tady máte registračku, vidíte, že odkazy jsou na banneru, celkový banner, grafika je fakt úžasná, tady není co víc vytknout, tenhle člověk prostě má potenciál k tomu mít mnohem více odběratelů, než má teď, každopádně klobouk dolů před tímhle kanálem a doufám, že tady budou i další takoví, kteří budou na stejné úrovni jako ty a byl bych moc rád, kdybyste se právě vy takováto snaživá generace, abyste dosáhli prostě vyšších čísel, takže za mě určitě 10 z 10 a myslím si, že si zasloužíš mnohem víc čísel, minimálně o 6 dalších 0, takže jen tak dál. Liker. Liker určitě, jo, co se týče náhledu, trošičku bych je poupravil, ale za mě, já si myslím, že celkem dostačující, když to vezmu k tvým jako odběratelům, tak si myslím, že celkem jako dostačující. Grafika samozřejmě úplně v pořádku, jo, opět odkazy na banneru, super, jo, tady toto jsi využil jako logo, což je samozřejmě super a opravte mě, když řeknu, že tohle z Resident Evil, což si myslím, že je, když tady máš i stream Resident Evil, takže něco mi říká, že toto je z Residentu, jestli se tak úplně nepletu. Každopádně videjka tady jsou, jo, takže podívanou tady mít rozhodně budete, nějaké ty playlisty určitě ano, jsou tady, takže fajn, úplně kanály, jasná. Prostě úplně paradička, já si myslím, že v klidu. A Agrelus, no jasné, herní kanál, prostě to musí být, Nejfake určitě. No a Frajer, to samozřejmě mě hodně těší, takže opravdu super. Diskuze tady jede. A pak tady máme samozřejmě informace, takže určitě jako... Jenom takové maličké upozornění, pokud by si chtěl být v dalším díle, pak nezapomeň pod tohle videjko napsat komentář ve stylu chci být v dalším díle nebo mohl bych být v dalším díle a možná, že se poštěstí a v dalším díle se objevíš. Nicméně já vždycky vybírám jenom z posledních dílů, takže pokud už si napsal komentář u těch předchozích a nebyl si ve videu, pak máš možnost to napravit. Každopádně jdeme dál. Za mě určitě super. Jo, máte tady odkazy na banneru, je to fakt super, já si myslím, že tenhle kanál má potenciál k vyšším číslům, takže za mě určitě hodnocení 8 z 10 a přeji do budoucna hodně štěstí a hodně zhlédnutí. Dále tady máme Defense 63. Defense 63 mě zaujal už jenom grafikou díky tomu, že moje oblíbená barva je zelená. A strašně
mě překvapilo, že to uskupení barev je pomalu stejné jak na mém kanále, což už to mi dalo takový ten impuls, že hele, tady se zaměř. A musím říct, že jako celkem to ladí k sobě, i to logo, i toto. Každopádně, jestli ti můžu poradit, tak to, co máš v logu, ten ornament, tak bych ještě nějak dal třeba tady k rožku a bylo by to úplně perfektní. Odkazy tady očividně asi nemáš, takže nějaké nepoužíváš, což je samozřejmě taky v pořádku, velkým subscribe, což je vlastně odebírat. A myslím si, že úplně jako v pohodě. Grafika videí určitě bych změnil, toto není úplně video, na které bych asi klikl a myslím si, že tvá zhlédnutí tomu celkem dost odpovídají, takže změň náhledy, změň trošičku aj úpravu videí a věř mi, že na to bude klikat mnohem víc lidí. Opravdu fakt věř mi, pomůže ti to, jo? Já osobně bych třeba na toto vůbec neklik. Upřímně teda, jako si myslím. Playlisty žádné samozřejmě, takže pokud dáš čistě hry, tak si myslím, že je to asi k ničemu, maximálně jenom rozdělit, o jakou hru se jedná, ale tak to už nechám na tobě, kanály tady zatím nemáš nic, v diskuzi taky nic nemáš. A co se týče informací, tak to bereš tak, že tady vůbec nic nemáš, což když tady nemáš ani ty odkazy, tak si myslím, že tady tuto část ani tak neřešíš, což si myslím, že je tak trošku škoda, ale nechám to na tobě. Každopádně grafika se mi líbí, zpracování videí je také průměrné, chtěl by to trošičku zlepšit tu grafiku, takže za mě ti dám za snahu 7 z 10 a myslím si, že když se budeš trochu více snažit, tak dosáhneš mnohem vyšších čísel, než je toto. Každopádně ti přeji hodně štěstí do budoucna, myslím si, že si zasloužíš víc čísel, ale jak se říká, snaha se musí cenit, takže nějakou tu snahu proveď ještě větší, snaž se to trošku víc vylepšit a věř mi, že se to obrátí ku prospěchu tvému. Věř mi. Jotaro kujo. Jotaro, Jotaro, Jotaro. 17 odběratelů a opravdu nevím proč. Nicméně, tenhle člověk má celkem potenciál točit, samozřejmě, že videjka jsou taková krátká, takže spíš to vypadá na nějaké sestřihy, takže bych očekával, že tenhle týpek to dělá na YouTube jenom pro zábavu a je to spíš takový ten fanoušek, který rád píše komentáře, což je samozřejmě v pořádku, to nikomu neberu. Videjka tady samozřejmě má, takže podívané je tady dost, očividně se věnuje anime nějakému, má tady i Dukloka, což je samozřejmě zcela v pořádku, má tady nějaké playlisty, což je taky celkem super. Kanály tady samozřejmě nemá vystavené, což samozřejmě tohle neberu nikomu, někdo to má, někdo ne, takže tohle záleží čistě na vás. Diskuze tady nemá a informace taky nejenom Jare Jare Daze, což nebo Jer Jer Days, nevím, absolutně vůbec jsem se s tímto nesetkal a co se týče anime, tak nejsem úplně největší fanda a nějak se v tom neorientuju, takže pardon, moje neznalost je samozřejmě adekvátní. Nicméně kanál vznikl nově, takže přeji určitě víc čísel. Banner bych trošičku upravil, jo, protože nevím, jestli ty postavy jsou uříznuté takhle schválně, ale trošičku bych to upravil a myslím si, že by to bylo super. Takže tady tenhle ten kanál za tu snahu toho, že tady vůbec něco vytváříš, je z 10 a myslím si, že je to celkem fair hodnocení. Já nemám víc k tomu toho, co dodat. Mlvex, nebo Mlvex, jak chcete. Každopádně skoro 600 odběratelů si myslím, že je docela výborné číslo, každopádně videjka jsou také super, u některých bych trošičku vyměnil náhledy, spíš to vypadá jak sestří přímo z těch videí, takže stačil by třeba takhle nápis nějaký a hned to dodá nádech tomu obrázku, ale nechám čistě na tobě, jenom taková moje rada. Grafika celkového kanálu je úžasná, tady nemám co vytknout, jo. Tady zase odkazy na tomhle, takže fakt super, s grafikou si typek vyhrál, jenom ještě změnit grafiku tady těch videí, těch náhledovek a myslím si, že úplně parádička. Tady má ty videjka, což samozřejmě jo, úžasné, tady má nějaký speciál za 500 subs, což je samozřejmě super. Sestří těch videí se mi ale naopak strašně líbí, ta editace je super, takže si myslím, že tenhle kanál má mnohem velký potenciál prorazit i ve vyšších číslech. Jo, tady máte playlisty, samozřejmě nějaké streamečky, já mám taky streamy, sice nestojí úplně za nic, ale moje streamy slouží na YouTube k tomu, abych si pokecal s fanoušky a jestli do budoucna budou ještě nějaké streamy, tak samozřejmě záleží, jaký budu mít v budoucnu internet, že ano. Diskuzi tady samozřejmě žádnou nemá a informace, jo, tady je očividně jeho cíl, takže já si myslím, že brzy toho cíle dosáhneš, protože 500 už přeci jenom není úplně malinké číslo, nějaký ten Instagramek, že jo. Takže jo, za mě určitě jako ještě ty náhledy zlepšit, ale myslím si, že z 8 z 10 bys to do budoucna mohl dotáhnout mnohem dál, takže určitě jen tak dál a přeji hodně štěstí v budoucích číslech. Opravdu, jsou to skvělé kanály. Zatím, co jsme tady všechno měli, jsou to super kanály a já nemám co takhle vytýkat, maximálně pár chybiček, ale chybami se člověk učí, že jo. Nexart. Nexart má skoro 200 odběratelů, takže je to něco jako moje úroveň, dalo by se říct. Samozřejmě má tady svůj Twitch napsaný, což samozřejmě zohledňuji, je to super, odkazy na banner, grafika je úplně úžasná, fakt ladí to, je to super, jo.
tady u tohohle kanálu aj náhledovky jsou celkem v klídečku, řekl bych, že jsou aj nadprůměrné, což je samozřejmě v pořádku, jo. Videjka tady má, playlisty tady má, kanály vystavené nemá, samozřejmě jak říkám, nikomu to neberu. Informace, jo, primárně Twitch streamer a hráč Fifi, což je samozřejmě v pořádku, takže spíše tady dává nějaké sestřihy ze streamu hadám. Jo, nějaké ty odkazičky, jak už jsem říkal, takže fakt jako tenhle kanál má potenciál mít mnohem vyšší čísla než 200 určitě. Minimálně si myslím, a i na kvalitu těch videí, co jsem se tak díval, tak si myslím, že úplně v klidečku, když tenhle člověk bude mít přes 2000 odběratelů, tak úplně s klidem. Takže za mě určitě 10 z 10 a pokračuji v tom, co děláš, je to fakt super a baví mě to sledovat opravdu moc. Kosmoso. To je jméno za všechny prachy. Já už předem ti říkám, že banner a logo, to logo by ještě šlo, ale v banneru pomalu jsem ani nepoznal, co tady je. Kdybych fakt neznal toto jméno, tak ani nevím, co tady je napsané, takže určitě změnit tu grafiku kanálu, to fakt bych jako změnil. Každopádně 235 odběratelů je nádherné číslo. Grafika kanálu je taky celkem úžasná, máš tady i nějaký morfy, což je možná i tvůj druhý kanál nebo kamarád, nevím, je to možné, odhaduju. Jo, jak říkám, videjka, náhledovky celkem v klídečku, na tvůj věk je to fakt v pohodě, playlisty tady žádné nemáš, kanály tady samozřejmě máš, což je samozřejmě super, stejka, vidíme, že máme stejné cíle. Diskuze, odeberaj má, to je samozřejmě úplně v pořádku, takže už z tohoto můžete poznat, že to je nejspíš Slovák, což si myslím, že aj je, že z Kosmoso zrovna je Slovák, tuším. Nějaké základní informace, co používá. Jo, takže fakt jako super. Mikrofon ku PC, Yankee EMC1020GY. Já osobně mám Yankee EMC1030 streamer, takže já mám trošičku lepší asi mikrofon než máš ty, ale to vůbec nesouvisí s tím, co chci říct. Tím si říct, že kvalita videí na to, jak ten kanál jako takhle vypadá, je zcela úžasná a myslím si, že máš potenciál k tomu, ale jak říkám, změň grafiku, doplň si tady případné odkazy a myslím si, že 1000 odběratelů tě za chvilku hitne úplně v pohodě. Takže za mě celkové hodnocení 7 z 10 a myslím si, že tenhle kanál má opět potenciál dále pokračovat. Jen tak dál. Bravelik. Už z tohoto jména můžete poznat, že tenhle člověk bude točit Bravel Stars už jenom podle banneru, podle loga. Každopádně logo je super, banner bych trošičku změnil, ta kvalita, nevím jestli je to jenom u mě, ale zdá se mi, že kvalita je taková nic moc, že to je spíš nějaká fotka z něčeho, takže určitě změnit. Případně nějaké odkazy, pokud máš doplnit, ale to záleží čistě na tobě. Jinak videa samozřejmě bych chtěla trošičku více oživit. Bych tak nějak řekl, to znamená editačně, vizuálně, fakt jako by to chtělo trošičku vyzdvihnout. Nicméně na to, kolik je, tak si myslím, že je to celkem jako úplně v pohodě kanál. Jo. Odběry jsou celkem jako zasloužené, bych tak nějak řekl. Jo, nějaké ty playlisty tady mají, kanály tady nemá nic, v diskuzi samozřejmě vítej na kanále, což je samozřejmě v pořádku, před měsícem, jo, nějaké ty informačky, jo, takže má to schválně tady napsané anglicky, takže žádný problém, dneska angličtinu ovládá většina lidí, ale pokud točíš čistě česká videa, tak by se měl samozřejmě věnovat spíše českým názvům, ale tak to už nechávám na tobě, nicméně. Vylepšit grafiku celkově zpracování, takže tady za snahu dávám 6 z 10, ale věřím, že to dotáhneš určitě a pokud fakt si za ten počítač sedneš a vylepšíš grafiku kanálu, myslím si, že tenhle kanál by v budoucnosti mohl mít nějaký potenciál, takže za mě hodně štěstí v budoucích číslech a jdeme dál. No a jako posledního tady máme Kubu. Kuba je velice zvláštní kanál, spíš podle mě to napsal jenom, aby se dostal do hodnocení, aby mohl se pochlubit kamarádům, což samozřejmě já jsem udělal to samé, když mě hudáč hodnotil, nebudu dělat, nicméně. Ty nejsi kanál, ty prostě se tady jenom nějak prostě vecpal, mi tak přijde, ale to samozřejmě nevadí, jelikož je dneska speciál za 200 subů, za které vám ještě jednou moc děkuji, tak jsem se rozhodl, že ti tady nakonec ještě dám, protože přeci jenom proč ne, je to speciálek a já chci být něčím speciální, takže jestli to myslíš s YouTubem vážně a chceš tady tvořit nějaký obsah, změnit úplně náhledovku, změnit úplně logo, protože ta náhledovka by the way tady není vůbec žádná. Odběry podle mě ani žádné nemáš, nebo je nemáš zvýrazněné, nevím. A video je teda fakt jako vizuálně úplně špatně. Nějaký nahrávací program by to chtělo do toho softwaru a věř mi, že to bude vypadat hned jinak. Takže video hádám, že tady máš jenom to jedno. Playlisty nemáš žádné, kanály tu nejsou žádné, diskuze už vůbec a informačka žádné, jenom popis Kuba. Takže já si myslím, že tenhle kanál je spíš jenom také, že se spíš hodíš na toho komentátora, ale to samozřejmě nikomu neberu. Takže za mě bohužel, promiň, ale 2 z 10, když fakt přimouřím oko, ale pokud si za to sedneš a budeš to myslet vážně, tak možná v budoucnu
budeš jináč a ještě se tomu společně zasmějeme. Co myslíš? Takže dámy a pánové, tohle bylo celkové shrnutí těchto tvůrců. Já doufám, že se vám nějakým způsobem pomohlo, že jsem nikoho případně i neurazil, to bych byl opravdu nešťastný. A myslím si, že tito lidé mají celkem velký potenciál na to být na YouTube ti lepší. Ti, co však tady trošičku neuspěli, tak aspoň víte, co máte zlepšovat, případně vůbec. Každopádně, já jsem upřímný člověk, já řeknu na rovinu, co si o tom celé myslím a myslím si, že je to tak super, protože jak jistě víte, tak Huňáč si mě vzal taky celkem na paškál a dal mi taky trošku přes držku, takže proto jsme tam, kde jsme a díky vám máme 200 odběratelů, za které ještě jednou děkuji moc, opravdu nečekal jsem to a je to nejvíc odběratelů, co jsem kdy dokázal získat, ale věřím, že půjdeme ještě o pár levelů víš, co vy na to. Samozřejmě, pokud se vám tohle video líbilo, pak nezapomeňte dát like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. A já vám moc děkuji za sledování. Každopádně lidi, já se na vás budu těšit i zítra u dalšího videjka a zase za měsíc u 8. dílu hodnotím vaše kanály. Takže jo lidi, mějte se a ve zdraví. Čus.